magazín Naše město Lunchroom je po měsíci opět na vašich obrazovkách. Vítejte u sledování zářijového vydání. Nejdříve si pojďme připomenout, k jakým nejzajímavějším událostem došlo na území města od poloviny srpna do současnosti. O prázdninách proběhlo několik rekonstrukcí. Novotou se teď blízká střecha radnice nebo také fasáda zámku. Parcely za střelnicí byly zasíťovány. Za účasti starosty města Lunchroom Radima Vetchého oslavili dobrovolní hasiči z Dolního Třešňovce 135. výročí od založení sboru. Lunchroomčtí fotbalisté vstoupili do nové sezóny krajského přeboru vítězně. V premiéře soutěžního ročníku 2015-2016 porazili Třemošnici 2-1. Na konci prázdnin byla zakončena většina investičních akcí, které se týkaly budov lunchroomských škol. Na jejich úpravy byla v městském rozpočtu vyčleněna částka přesahující 3 miliony korun. Městská policie Lunchroom dohlíží na pořádek ve městě nejen prostřednictvím pěších a motorizovaných hlídek, ale také z jízdního kola. Od zavedení této novinky se vedení města slibuje zefektivnění služeb městských strážníků. V areálu kinologické organizace v Lukové se uskutečnil další ročník motosrazu. Jeho pořadatelé připravili bohatý doprovodný program a na charitu vybrali téměř 100 000 korun. Do výběrového řízení na nového pediatra se nikdo nepřihlásil. Poliklinice tak stále chybí dětský lékař po odchodu doktora Ivo Beránka. Znalecký posudek budovy společenského domu odhalil, že je ve velmi špatném stavu. Z tohoto důvodu bude stavba 31. října letošního roku uzavřena. V ideálním případě by přestavba objektu mohla být zahájena v roce 2016. Třetí závod běžecké série pod názvem Zemská míle ovládli běžci z dorosteneckého výběru Wenzel týmu Ústí nad Orlicí. Mezi ženami byla nejrychlejší Eliška Kalousová, mužský závod vyhrál Vojtěch Mlynář. Ten navíc zaběhl nový traťový rekord. Hradozámecké noci na Novém zámku u Lunchroom se zúčastnilo téměř 400 návštěvníků. Hlavním lákadlem bylo vystoupení šermířské skupiny Garde Gry. V prostoru hasičské zbrojnice se konal 9. ročník soutěže v požárním útoku pod názvem Lunchroomský pohár. Mezi muži zvítězil tým Bystřec A. Ženskou kategorii ovládly požárnice z Dolního Třešňovce a veteránské klání vyšlo nejlépe lunchroomským hasičům. Letos o prázdninách proběhlo několik rekonstrukcí. Novotou září fasáda zámku i střecha radnice. Opravy se týkaly také ulic Tovární a Zborovská. Mezi zbrusu nové stavby se pak řadí například rozhledna na vrchu Kypuš. Renesanční radnice byla kompletně zrekonstruována na konci 20. století, ale nové střechy se dočkala až teď. Na rozdíl od té předchozí šindelové, nová střecha podtrhuje historickou a estetickou hodnotu budovy. Už je udělaný ten první štít, který má novou střešní krytinu z břidlice a teď se lešení přesunulo na druhou stranu. Na novou střechu získalo město dotaci od Ministerstva kultury České republiky. Ta pokryla 50% způsobilých výdajů projektu. Další významnou investiční akcí byla rekonstrukce fasády zámku, která už byla oprýskaná a popraskaná. Jelikož se loni rekonstruovala střecha, kterou zatýkala tu fasádu, tak logický postup bylo obnovit fasádu po opravě střechy. Na tuto akci nám přispělo Ministerstvo kultury, takže ji nefinancuje celé město. Má stát zhruba 3,25 milionu. Stavba probíhala i v ulici Tovární, kde byla kvůli pracem uzavírka. Byly tam i na ulici Nádražní připraveny sítě, byly tam plynaři, vodovody a kanalizace. V plánu bylo také zasíťování parcel za střelnicí. Na tuto akci bylo v rozpočtu města vyčleněno přibližně 10 milionů korun. Je to druhá etapa, která naváže na už dokončenou a rozprodanou část toho území. Bylo rozprodáno vlastně několik parcel k výstavě rodinných domů. Pracovalo se také v ulici Zborovská. Tady bylo zapotřebí provést obnovu vodovodní a kanalizační infrastruktury. Tam teď došlo k tomu, že jsme se vyjádřili VAKu a došlo, myslím, ke stavebnímu povolení. Ke stavbám, které už jsou hotovy, patří také 11-metrová vyhlídková věž na vrchu Kypuš. Skládá se z masivní kamenné podezdívky a dřevěného ochozu. Náklady na její vybudování činily 680 tisíc korun. V Lunchroomu stále ještě chybí dětský lékař. Není zatím nikdo, kdo by mohl nahradit pana doktora Beránka, který ukončil svou činnost ke konci července. Zdravotní dokumentace jeho dětských pacientů, které ještě nemají jiného pediatra, byly převezeny na krajský úřad.
Pan doktor Beránek nechal u vstupu do polikliniky vzkaz, ve kterém mimo jiné navrhuje rodičům, kde v okolí by mohli hledat pediatry pro své děti. Upozorňuje také, že pacienti starší 15 let se můžou přihlásit k praktickému lékaři pro dospělé. Pediatři nechybí jen tady, tento problém je celorepublikový. Je nedostatek mladých lékařů a vzrůstá počet seniorů, který by už teoreticky mohli jít do důchodu, ale nikdo by je vyměnil. Příčinu této situace shledávají pediatři například v nedostatečné podpoře krajů anebo systému vzdělávání dětských lékařů. Je nedostatek tzv. Rezidenčních míst, to je míst, kde se ty mladí lékaři vzdělávají. A řeší se to teďka poslední rok, rok a půl a chtělo by to vyřešit co nejdřív. Na zdravotním referátu Krajského úřadu Pardubického kraje je přibližně 600 zdravotních dokumentací dětí, které ještě lékaři nemají. Pokud by jejich rodiče nového pediatra našli, dokumentaci si musí sami vyžádat. Rodiče musí požádat odbor zdravotnictví Krajského úřadu na formuláři, který je uvedený taktéž na webových stránkách Pardubického kraje a požádají příslušný odbor o předání dokumentace jinému lékaři. Někteří rodiče možná ani nového lékaře nehledali, protože očekávali, že na místo pana doktora Beránka přijde nástupce, který by vzešel z výběrového řízení. To probíhalo v červenci a srpnu. Nikdo se ale nepřihlásil. A proto Pardubický kraj vypsal grant pro nové lékaře v tomto oboru s tím, že grant bude poskytován ve výši 48 tisíc ročně, a to jednorázově pro školitele mladých lékařů. Jak situaci s chybějícím lékařem pociťují maminky, jsme se ptali v ulicích. My dětskýho doktora máme, takže já to nějak jako osobně nepociťuju, ale myslím si, že do budoucna by jako tady určitě mohlo být jako nějaký navíc. Mně se to moc netýká právě proto, protože už máme jinýho lékaře v Letohradě. Jako je pravda, že by chtělo by to tady dětského lékaře, protože ty čekací doby jsou dlouhé, když jdete vlastně s dítětem třeba nemocným, a já doufám, že se jim to podaří. A maminkám dětí, které lékaře nemají, nezbývá než doufat, že se nějaký mladý doktor brzy objeví. Prázdniny už skončily a také svému závěru dospěly i opravy v budovách školských zařízení. V rámci hned několika akcí město investovalo více než 3 miliony korun. Částka přesahující 500 tisíc korun byla vynaložena na výměnu sociálního zařízení v prostoru jídelny prvního stupně základní školy Alojze Jiráska. Vše bylo naplánováno tak, aby na začátku školního roku měli žáci tohoto vzdělávacího ústavu k dispozici nové záchody a umyvadla. Stavebně byl dokončen také projekt nové knihovny, kabinetu a studovny v budově gymnázia Lunchcrown. Zmíněné vzniklo místo nevyužívaného bytu školníka. Potřebovali doplnit ten provoz gymnázia o takové místo, jako je čítárna a knihovna. Myslím si, že to do takové budovy, jako je gymnázium, a do takové školy patří. Díky akci za přibližně 700 tisíc korun budou moci čítárnu využívat nejen pilní studenti či případně milovníci literatury, ale také gymnazisté, kteří za vzděláním dojíždí z okolních měst a obcí. Kompletně vybavené knihovna se studovnou by měly být uvedeny do provozu v říjnu. Ve stejné době by se do opraveného bytu měl přestěhovat školník základní školy Dobrovského. Veškeré elektroinstalace byly dožilé, jedná se i o opravu podlah, sanaci omítek a kompletní rekonstrukci sociálního zařízení v tomto bytě. Ve stejné době se má do opraveného bytu přestěhovat školník základní školy Dobrovského. Celková přestavba bytu 2+1 by město měla stát téměř 970 tisíc korun. Více než milion korun z městského rozpočtu odčerpala také rekonstrukce kotelny základní školy Bedřicha Smetany. Městská policie dohlíží na pořádek ve městě nejen prostřednictvím pěších a motorizovaných hlídek, ale také z jízdního kola. Od zavedení této novinky si vedení města slibuje zefektivnění služeb městských strážníků. Do terénu se v sedle mohou vydat dva strážníci vybavení stejným počtem horských kol. Podle vedení městské policie i radnice mají cyklohlídky, které byly uvedeny do provozu v srpnu letošního roku, celou řadu kladů. Je to zpestření služby pro strážníky určitým způsobem a i ekonomická stránka věci vlastně, že se ušetří za benzín. Přínos cyklohlídky bude hlavně v tom, že se přiblíží lidem i v oblastech kolem lančkrouckých rybníků, v chatových oblastech a v místech, kde do této chvíle nebyl přístup městské policie po stránce pěší anebo motohlídek.
Cyklohlídky jsou účinné také v centru města, jak se potvrdilo při jednom ze zásahů, jehož jsme byli s kamerou svědky. Pole působnosti strážníků na bicyklech tak omezí pouze počasí. Letos probíhá v podstatě zkušební provoz, v příštím roce by měla služba fungovat od jara do podzimu ve vytipovaných lokalitách. Si budeme monitorovat trasy, místa, kde potřebujeme mít dohled, a máme tady i některé nové stavby, jako je Hláska, kde budeme potřebovat opravdu zmonitorovat a udržet nějaký pořádek, aby se nám to nevymklo z ruk. Až budou tři strážníci ve službě, tak určitě ten jeden, který chodil třeba pěší službu přes den, tak ten bude objíždět ta místa, kde se vlastně pohybovala pěšky, plus tomu přidá vlastně lokality, kde se vlastně pěšky těžko dostane přes ten den. Strážníci nedohlíží pouze na bezpečnost, ale mohou poskytovat také první pomoc. Máme lékárničku. Jejich činnost by se do budoucna měla ještě rozšířit. Další, řekl bych, novinkou, kterou chystáme pro letošní rok, je instalace dvou schránek důvěry městské policie. Všechny zmíněné novinky mají v Lanškrouně zefektivnit službu městské policie. Z původně zlatnické vily se v 50. letech 20. století stal Lanškrounský kulturní dům. Ten postupem času schátral natolik, že bude nutné jej uzavřít a zrekonstruovat. Vedení města proto podniká kroky, které by vytyčený cíl měly přiblížit. Při pohledu na současnou podobu společenského domu v Lanškrouně si lze těžko představit, že toto místo bylo v posledních desetiletích minulého století centrem kulturního dění ve městě. Pamětníci na to do dneška vzpomínají zejména na akce, na kterých hrála tehdy big beatová skupina Orion, či na plesy, na kterých hrál taneční soubor Nonet. Provedení radnice je rekonstrukce rozsáhlého objektu jednou z priorit. Podobně na věc nahlíží i mnozí obyvatelé města. Je zapotřebí, aby tady byla nějaká taková budova, kde by všelijaké ty kulturní akce se nějakým způsobem mohly provádět, protože to Lanškrouně moc chybí. Pokud to budou částečně rekonstruovat do původní podoby, tak to bude určitě skvělý, protože mě trošku mrzelo, že to je trošku začouzený pajzl, takže já jsem ráda. Prvním krokem k obnovení zašlé slávy kulturního stánku bylo pořízení znaleckého posudku. Zpráva konstatuje, že budova je ve velmi špatném technickém stavu, celá řada konstrukčních částí je již za hranicí životnosti, některé části jsou dokonce v havarijním stavu. Na základě tohoto zjištění rozhodla městská rada o uzavření společenského domu k 31. říjnu 2015. V následujících měsících dojde k vyklizení budovy a samotným stavebním úpravám. Zůstane vila, bude zrekonstruována v tom duchu, ve kterém byla postavena, budou v ní zachovány reprezentativní prostory v sálu. No a zatím vznikne nový společenský dům. Dále se k tomuto projektu budou vyjadřovat zástupci lanškrounské veřejnosti, ať už muzikanti, divadelníci, samozřejmě také pracovníci institucí, které se zabývají kulturou, zejména našeho kulturního centra. V ideálním případě by přestavba společenského domu mohla být zahájena v roce 2016. Během 12 měsíců roku 1880 došlo k mnoha událostem. Vyšly například knihy jako Zolova Nana či Dostojevského bratři Karamazovi. V tehdejší německé obci Niederjonsdorf, dnes Dolním Třešňovci, byl založen sbor dobrovolných hasičů. Současní členové sboru si 135. výročí připomněli slavností, která byla zahájena společným fotografováním. Následně se od hasičské zbrojnice v Dolním Třešňovci v průvodu přesunuli na místní fotbalové hřiště. Tam se sešli zástupci všech složek sboru. Od 1.1.2015 máme 86 členů, 125 mladých hasičů a 13 členů zásahové jednotky. S přáním všeho dobrého, poděkováním a darem se průvodu i nástupu zúčastnil starosta města Lanškroun. Práce hasičů je samozřejmě důležitá. Zachraňují nejenom životy, ale zachraňují majetky a o to víc si cením, když to dělají dobrovolně. Radim Vetchý také některým členům sboru předal pamětní medaile za dlouholetou službu a věrnost. O toto ocenění se v nadcházejících letech možná budou ucházet mladí hasiči, kteří uspořádali sbírku na podporu Pavla Kvapila. Chlapci trpícímu duchenovou svalovou dystrofií byl předán šek na 9230 korun.
Do Lukové se po roce opět sjeli jak aktivní, tak pasivní příznivci motocyklů. V areálu kinologické organizace byly k vidění stroje nejrůznějších značek. Organizátoři připravili také bohatý doprovodný program. Při pohledu na kolotoče, případně další atrakce, by se člověku mohlo zdát, že do Lukové přijela pouť. Burácení motorů však naznačilo, že se jedná o zcela jinou mimořádnou událost, a to další pokračování motosrazu, který uspořádal Moto Big Bang Luková. Já si myslím, že přijde tak plus minus 150 až 200 motorek plus minus. Doufám, že čím větší účast, tím lepší. Máme čtvrtý ročník, takže lidi se to tady líbí, takže si myslím, že bude dost velká účast. Hlavním lákadlem akce byly motocykly nejrůznějších kubatur. K vidění byly stroje jak moderní, tak historické. Dokonce i několik automobilů. Na hladký průběh bez dopravních komplikací dohlížel v čase cestující nadporučík veřejné bezpečnosti. Přijel jsem na Javě 350 typ 634. Je to skutečně policejní, nebo tenkrát veřejná bezpečnost, je to motorka, která sloužila. Návštěva veteránistů z Lunchcrowna byla jedním z bodů doprovodného programu. Jeho součástí byla celá řada soutěží. Jedna z nich se týkala jízdy na bicyklu s obrácenými řídítky. Toto klání mužů i žen s přehledem ovládl David Kaplan z Vysokého Mýta. Podle vítěze se nejednalo o nic nesnadného. Musíte zatáčet na druhou stranu, že jo, a naklánět se na opačně, no. Mnozí neúspěšní soutěžící se asi raději zúčastnili projížďky po okolí, která skupinu zavedla například do obce Damníkov. Po výjížďce možná někteří zkusili štěstí v tombole, jejíž hlavní cenou byl nový Chopper. Další zajímavostí byl speciální motorkářský stoleček. Jeho dražba měla na pomoci k navýšení částky, která bude darována na dobročinné účely. Ten výtěžek věnujeme nějakým dvou nemocným dětem, ale je to o to i se sejít s kamarádama, pokecat si, a je dobře, že všichni kamarádi podpoří tuto akci a sympatizují s náma, že to vlastně funguje. Organizátorům se nakonec podařilo nashromáždit téměř 100 000 korun. Letošního 6. ročníku Hradozámecké noci se zúčastnilo přes 80 památek z celé republiky. V Pardubickém kraji se zapojili například zámek Litomyšl nebo Slatiňany. My jsme se s kamerou vypravili na Hradozámeckou noc do nového zámku u Lunchcrowna. Program byl sestaven tak, aby se hlavně nenudili děti. Nejdříve si venku před zámečkem pohráli s plastovými talířky a pak si šli prohlédnout nebo také vyzkoušet práci předleny. Teď na kolovrátku mě vzniká příze zvaná jednonitka, což znamená, že jenom z jednoho vlákínka, která se musí potom buď zafixovat v páře, nebo pak musím dvě nebo víc těchto jednonitek seskat proti sobě. Nový zámek u Lunchcrowna se do celorepublikové akce Hradozámecká noc zapojil po čtvrté. Letošní hlavní atrakcí bylo vystoupení šermířů skupiny Gardegry ve sklepení. Podle toho také letošní noc získala název šermířská. Vystupujeme už několik let a zabýváme se hlavně obdobím gotiky, které nám je nejbližší, a snažíme se vystupovat tedy samozřejmě spíše scénicky, než vysloveně divadelně. Po zhlédnutí představení se děti i dospělí mohli přesunout do nejvyššího patra, kde pro ně byla připravena novinka. Tady je vlastně možnost, že si člověk může vyvazit vlastní zámeckou minci, kde z jedné strany je podobizna zámecké věže, z druhé strany je zámecký erb. Jenom zlehka, třikrát. Tak a teď dvakrát velkou. Razidlo není historické, vyrobil mi ho jeden pán v Jizerských horách, přijelo zdaleka i s tím špalkem, bylo to docela těžké dostat do třetího patra, pronesla jsem se opravdu, kladívko má 2 kila. Ve večerních hodinách vystoupil Lunchcrownský ženský pěvecký sbor pod vedením sbormistrně Jarmily Uhlířové. Pak děti mohly v okně prvního patra najít Bílou paní. Dnes vychází úplněk, tak jsem si říkala, co k tomu úplňku, no a samozřejmě co jiného než Bílá paní, nic jiného na zámeček nepatří, ona tu prý kdysi opravdu byla. Na letošní Hradozámeckou noc do Rudoltic se přišli podívat bezmála 400 návštěvníků. Los prvního kola nového ročníku krajského přeboru přisoudil fotbalistům Lunchcrowna soupeře, s nímž se utkali v závěru loňské sezóny. Hráči Třemošnice přijeli domácím znepříjemnit začátek cesty za obhajobou druhého místa.
první nebezpečné situaci duelu mezi Lunchcrownem v bílých a Třemošnicí v červených dresech se objevil hostující Brom. Na druhé straně nastřelil Stašovský tyč. Ve 44. minutě potrestal chybu v rozehrávce domácích Robert Menčík 0-1. Vedení Třemošnice ale mohlo být i vyšší. Měli jsme tam nějaký breaky, šance, standardky jsme si vytvořili, bohužel nám tam chyběla ta finální fáze. V původu druhého dějství byli aktivnější domácí. Obranu soupeře zlobil zejména střídající Savič. V 58. minutě oplácel faulu lunchcrownského záložníka kapitán hostí Kunášek. Diváci volali po jeho vyloučení, ale rozhodčí vytasil žlutou kartu. To nemůžu vůbec k tomu se vyjadřovat. Opravdu jsem to neviděl. Myslím si, že to bylo zbytečné, nebylo to tak hrozný, neměla to vůbec reagovat. Psychické vypětí, emoce tam pracovaly. Po 75 minutách hry hasil Kunášek Savičův průnik a byl po druhé žluté kartě vyloučen. Následnou standardní situaci domácí dokázali využít a po dorážce Štěpána Kolomého vyrovnali. 12 minut před koncem řádné hrací doby překvapil brankáře Třemošnice Jan Karlík. Lunchcrown tak přesilovku bleskově zužitkoval. Domácí to nakoplo ještě do většího tlaku, my jsme se zatáhli, maličko jsme začali opadat fyzicky a domácí tým to nastartoval, proto jsme prohráli a nedovážíme se ani jeden bod. Musím aj uznat soupeře, že i v deseti a zase udvojený prohrával, tak dal všechno do útoku a prostě trápil nás, takže si těch bodů velice cením. Po vítězství 2-1 vstoupili lunchcrownští fotbalisté do nové sezóny tím nejlepším způsobem. Lehkoatletický stadion Romana Šeberleho v Lunchcrowně hostil další pokračování běžecké série nazvané Zemská míle. Hlavnímu závodu tentokrát královala mládež. Mezi muži byl nejrychlejší dorostenec Vojtěch Mlynář, mezi ženami dorostenka Eliška Kalousová. Čtyři okruhy o délce 400 metrů. To byla výzva pro 56 účastníků hlavního závodu v rámci lunchcrownské Zemské míle. Kroužení, na jehož konci měli závodníci v nohách 1609 metrů, se uskutečnilo v kategoriích od dorostenců po veterány. První rozběh ovládla dorostenka Eliška Kalousová. Byla to pro mě jako nejhezčí míle. Sice jsem se nedala osobák, ale myslím si, že jsem dneska chtěla jít spíš na místo, na umístění, protože jsem se včera vrátila z dovolené, tak jsem teďka moc jako nemám naběhaný, ale zhodnotila bych jako hezký závod tohleto. Druhá doběhla Jana Matyášová z Dolní Dobrouče a třetí Anna Krátká z Pardubické Hvězdy. Druhý rozběh měl několik favoritů. Mezi ně patřil i vítěz druhého závodu běžeckého seriálu Petr Nechvíl. Nechyběla trojice dorostenců Vojtěch Mlynář, Vojtěch Vondra a Patrik Weber z Vencel týmu Ústí nad Orlicí. Z vítězství se nakonec mohl radovat Vojtěch Mlynář. To je pravda, že je dusno, mám radši, když je víc zima. A Patrik Weber měl rozběh první kolo, za což mu teda děkuju a pak jsem už to vzal na sebe. A kluci si myslím, že se drželi taky pěkně. Vítěz, který se po zranění z loňské sezóny dostal do výborné formy, dokonce změnil historické tabulky závodu. 1609 metrů zdolal za 4 minuty a 27 vteřin. Tratový rekord se nakonec povedl asi o 4 vteřiny. Jsem spokojený, protože jsem to měl jako cíl, ale šel jsem do toho agresivně a potom už jsem trošku vytu v posledním kole, ale pěkný závod to byl. Druhým nejrychlejším mužem byl oddílový kolega nového rekordmana Vojtěch Vondra. Tímto závodem jsem si přišel zpestřit trénink a zkusit zazávodit s naším nejlepším běžcem z našeho týmu s Vojtou. A byl jsem za ním kousek, takže jsem jako spokojený. Třetí příčku si vybojoval Jaroslav Matuška, reprezentující atletický klub Moravská Třebová. Zemská míle 2015 vyvrcholí posledním závodem 3. října. Na jaké akce se můžete v příštím měsíci těšit, se dozvíte z následujícího přehledu. V úterý 22. září od 19:30 budou v kostele svatého Václava koncertovat Václav Uhlíř a Karel Houdek. Až do středy 30. září můžete v čítárně městské knihovny navštívit výstavu Motýlí mysl. V sobotu 3. října se na lehkoatletickém stadionu Romana Šeberleho poběží letošní poslední část běžecké série Zemská míle. Start první kategorie je naplánován na 9 hodin a 30 minut. V sále Lunchcrownského zámku se v úterý 6. října od 19:30 odehraje komedie Poslední ze žhavých milenců v podání Simony Stašové a Petra Nárožného. V sobotu 10. října se na novém zámku u Lunchcrowna bude konat drakiáda. Přednášku zpracování mléka a mléčných výrobků můžete navštívit ve středu 14. října od 16:00 ve Střední škole zemědělské a veterinární. Do 15. listopadu bude k vidění v Městském muzeu výstava obrazů Jarmily Uhlířové a plastik Bedřicha Šilara.
To je ode mě pro dnešek vše. Další vydání magazínu Naše město Lunchkron uvidíte v premiéře 17. října.